Oh,
Takový ostrý start s tím malým Citroenem, hned nejrychlejší v rámci kapu. Jak se ti jelo? Tak bylo to určitě ze štěstím, protože soupeři měli problémy technicky. Jelo se nám dobře, auto funguje perfektně. Měl jsem nějaký jezdecký chyby, dokonce i nějakou takovou těžší krizovku, kterou jsem ale zvládl, takže jsme rádi, že jsme v cíli, navíc na poslední RZ-tě jsme jeli na slikách, když už pršelo. I když jsme měli dvě mokrý v kufru, tak jsme je nestihli dát, protože vlastně nám zapršelo těsně před časovkou, takže už jsme na to nebyli schopni reagovat. Takže jsme opravdu se snažili jenom dojet do cíle, což se nám podařilo a jsme rádi za ten výsledek, ten je pro nás fantastický. Takže rozhodnutí přesednout do C2 byla správná volba? Tak já jsem za autem spokojený, jo, akorát potřebuji si na něj víc zvyknout, protože má určitý specifika, který se člověk musí naučit zvládat a pak to auto je velice dobrý a rychlý. Yeah.